Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího analogu. Dnes se podíváme na to, jak to jméno, jak jednomu našemu známému rupne v kouli. Damon názorně předvede. Doufám, že je ho vidět. Hele, máš na tom prutě návazec. Tak, a jelikož měl David perný den, tak se mu sesypaly nervy, a to doslova. A kurva. Svěští do ksichtu. To je pevné, ne? To je Řiťoškrab 8000, pružná verze. Kupte si. Pouhých... kolik? Fuj. Toto mi připomíná náš první vlog. Mohli by si přebrat kameru? OK. Takže tady zaučujeme našeho nového kameramana. Takže uděláme random anal vlogs. Přidejte se k nám. To musíš zastavit, jak ne, taky víš?